Vypuštěný. Mrtví zůstávají s námi. Ať se zdá, že je chladná země pohltila, stále tu s námi jsou. Před několika lety jsem se začal zabývat architekturou a vydal se do Holandska. V této pozoruhodné zemi jsem studoval tamní stavby. Pak jsem si uvědomil, že uměním se nestačí prostě jen zabývat. Musí vás pohltit. Nikdy jsem nepochyboval, že to pomývé nadšení, které jsem mu věnoval, se mi vrátí v nějaké podobě zpět. Když jsem přišel na to, že umění jako přísná milenka, která i hned nereaguje na moje zájmy, namířil jsem prostě k jiné svatyni. Umění přeci není to jediné, co na světě existuje. Nyní je ze mě zahradník v anglickém parku. Ale v době, o níž píšu, jsem zrovna s architekturou vášnivě flirtoval. Měl jsem na své výpravě jednoho společníka, který se mezi tím stal jedním z prominentních architektů současnosti. Byl to hubený, rozhodně vyhlížející člověk s pokroucenou tváří a moutnou čelistí. Mluvil velice pomalu a dokázal se do práce ponořit natolik, že mi to brzy přišlo velice únavné. Dokázal překonávat překážky s jakousi klidnou silou, která se u ostatních vídá jen málokdy. Musím to vědět, jelikož se stal mým švagrem. Mí rodiče ho příliš vládce neměli a proti sňatku protestovali a sestra ho neměla ráda vůbec a stále dokola ho odmítala, ale on ji nakonec stejně přesvědčil, aby si ho vzala. Když zpětně přemýšlím o tom, proč si jako společníka na cesty pro tuto příležitost vybral zrovna mě, uvědomuji si, že to bylo proto, jelikož si chystal půdu na spojenectví s mou rodinou, jak to později nazval, nicméně tenkrát mi to ještě nedošlo. Oblékal se snad nejvíc ledabile ze všech lidí, co jsem znal, ale přesto jsem ho během červencového vedra v Holandsku takřka nikdy nespatřil bez vysokého, škrobeného límečku, který už nebyl v módě ani v té době. Často jsem si ho kvůli jeho křiklavým límečkům dobíral a ptal se ho, proč je nosí, avšak odpovědi se mi nikdy nedostalo. Jednoho večera, když jsme se vraceli do našeho příbytku v Middlesbrughu, jsem na něj svým dotazem zaútočil, asi již po 30. Proč ho pro boha nosíš, povídám. Tuhle otázku se mi položil už tolikrát, odpověděl tím svým pomalým, precizním způsobem mluvy, ale vždycky ve chvíli, když jsem byl zrovna zaneprázdněn. Nyní mám čas a proto ti odpovím. A také to udělal. Příběh, který jsem od něj vyslechl, zde uvádím víceméně v stejném znění, jak mi jej podal on sám. Před 10 lety jsem byl požádán, abych v Institutu britských architektů uspořádal přednášku o anglických freskách. Chtěl jsem, aby přednáška dosáhla co možná nejvyšších kvalit, včetně těch nejmenších detailů, a tak jsem si na dané téma pročetl mnoho knih a prozkoumal každou fresku, na kterou jsem narazil. Můj otec, rovněž architekt, mi před svou smrtí zanechal veškeré své spisy a poznámky týkající se architektury. Pečlivě jsem si je prošel a na jedné z nich jsem si povšiml drobného nedokončeného nákresu z doby, takřka před 50 lety, který mě obzvláště zaujal. Pod něj otec svým drobným, dobře čitelným rukopisem poznamenal: zeď s freskami na západní straně krypty, farní kostel, Wet Waste on the Walls, Yorkshire, přes Pickering. Ten nákres mě tolik zaujal, že jsem se rozhodl jet se na tu fresku osobně podívat. Kde se nachází Wet Waste on the Walls, jsem tušil jen velice matně, ale měl jsem ohledně úspěchu své přednášky velké ambice. V Londýně bylo vedro a tak jsem si nikoli bez jistého potěšení vydal na dlouhou cestu. Společníka mi dělal pouze můj pes Brian, obrovské, strakaté stvoření neurčité rasy. Do Pickeringu v Yorkshireu jsem dorazil během odpoledne, a pak jen tak nazdař Bůh jezdil po všelijakých místních tratích, až jsem nakonec po několika hodinách vystoupil na malém odlehlém nádraží, asi tak 9 nebo 10 mil od Wet Waste. Jelikož se zde nenaskytovala žádná jiná možnost přepravy, přehodil jsem si přes rameno svou tašku a vydal se pěšky po dlouhé bílé cestě, která vedla do dálky hlouplání, kde nerostl jediný strom. Po několika hodinách chůze neutěšenou krajinou, posetou vřesem, kolem mě projel místní doktor a odvezl mě na místo asi tak míli před mým cílem. Trvalo docela dlouho, než jsem tu míli ušel, a když jsem před sebou spatřil matnou záři světel a uvědomil si, že jsem dorazil do Wet Waste, byla už celkem tma.
Dalo docela zabrat, než jsem někoho přesvědčil, aby mě ubytoval, ale nakonec jsem uspěl u majitele hostince, který mi poskytl pokoj. A jelikož jsem byl docela unavený, hned jsem se tam odebral, aby si to hostinský náhodou nerozmyslel. Když jsem usínal, uslyšel jsem pod oknem tlumený výkřik. Druhého dne ráno jsem vstal brzy a hned po snídani se zeptal, kde najdu farářův dům. Dozvěděl jsem se, že se nachází poblíž. Ve Wedweist bylo vlastně poblíž úplně všechno. Celá vesnice jako by se skládala z roztroušených řad jednopatrových šedých kamenných domů, které měly stejnou barvu jako kamenné zdi, oddělující několik místních políček od blat, které je obklopovala, a jako malé můstky přes potok tekoucí po jedné straně široké, šedé ulice. Všechno bylo šedé. Kostel, jehož nízkou věž jsem viděl nedaleko před sebou, byl nejspíše vystavěn ze stejného druhu kamene, stejně jako fara, kam jsem za chvíli došel, doprovázen tlupou otrhaných, nevychovaných dětí, které po mně a Brianovi zvědavě a poněkud drze pokukovaly. Farář byl doma a po chvilce k čekání se mohl vejít. Briana jsem nechal venku, aby mi pomohl pohlídat pomůcky na kreslení a následoval jsem sloužícího do nízkého, obložného pokoje, u jehož zdobeného okna seděl velice starý muž. Bílou hlavu skláněl nad hromadami knih a papírů. Pane? Řekl a pomalu ke mně začal zhlížet, prst stále položený na stránce knihy. Blake. Blakeu zopakoval po mně a pak utichl. Informoval jsem ho, že jsem architekt a přišel jsem si prohlédnout fresku v kryptě jeho kostela, od níž bych potřeboval klíče. Ta krypta, promluvil, posunul si brýle na nose a stroze se na mě podíval. Ta krypta je již 30 let zavřená. Od té doby... A pak umlko. Byl bych vám za ty klíče velice vděčný. Poprosil jsem ho znova. Ne, on na to. Nepřej si, aby tam kdokoliv chodil. Jaká škoda, poznamenal jsem, jelikož jsem právě kvůli tomu vážil velice dlouhou cestu. Pověděl jsem mu o té přednášce, o níž mě požádali, a také o tom, jak pečlivě se na ní připravuji. Podařilo se mi ho zaujmout. Aha, vydechl. Odložil pero a zvedl prst ze stránky knihy před ním. To chápu. I já byl kdysi mladý a zmítali mnou ambice. Život mě ale zavedl na osamělá místa a já zde už přes 40 let poskytuji úlevu lidským duším. A tak jsem toho ze světa poznal jen velice málo, až na stezkách literatury nejsem tak úplně neznámý. Možná, že jste četl můj pamflet, ve kterém jsem psal o syrské verzi tří autentických epištol Ignáciových. Pane, odpověděl jsem, zahambeně přiznávám, že nemám čas číst ani ty nejoslavovanější knihy. Tím jediným životním zájmem je pro mě mé umění. Umění je nekonečné, život krátký, však to znáte. Máš pravdu, můj synu, odvětil ten stařík, očividně zklamaný, nicméně na mě pohlížel laskavě. Existují různé druhy darů a pokud tě Bůh obdařil nadáním, měl by se využít a nenechat je ležet ladem. Odpověděl jsem mu, že pokud by mi půjčil klíče od krypty, mohl bych svá nadání rozvinout ještě lépe. Vypadalo to, že ho má opětovná zmínka o tom tématu vyděsila a nasadil nerozhodný výraz. Proč ne? Zamumlal si pro sebe. Zdá se, že je to hodný mladík a pověry nejsou ničím jiným než nedůvěrou v Boha. Pomalu se zvedl, vytáhl z kapsy obrovský svazek klíčů a jedním z nich otevřel dubovou skříň v rohu pokoje. Měli by být tady, brumlal si pod vousy, když nahlížel dovnitř. Nicméně vrstvy prachu, které se zde za ta léta usadily, matou oko. Pojď se podívat, synu, zda tu mezi těmi svitky nezahlédneš dva klíče, jeden železný a masivní a ten druhý ocelový, poměrně dlouhý a tenký. Nadšeně jsem se pustil do hledání a zanedlouho v zadním šuplíku objevil dva svázané klíče, které i hned poznal. To jsou oni, potvrdil. Ten dlouhý otvírá první dveře před schodištěm, které vedou dolů, naproti vnější zdi kostela, těsně u meče, vytesaného do stěny. Ten druhý otvírá, ale velice těžko se otvírají a zavírají, železné dveře v chodbě vedoucí do samotné krypty. Můj synu, je pro tvé podnikání skutečně nutné, abys do té krypty vešel? Odpověděl jsem mu, že je to zcela nutné. Pak si je tedy vezmi, on na to. A večer mi je zase přineseš nazpátek.
Namítl jsem, že můj výzkum možná potrvá několik dní a požádal jsem ho, zda by mi nedovolil ponechat si je, dokud práci nedokončím, ale on trval na tom, že to není možné. A také dodal, rozhodně nezapomeň, ještě předtím, než otevřeš ty druhé, zamknout dveře u paty schodiště a pak, až stoupíš dovnitř, zamknout i ty druhé. A ještě něco, až vyjdeš, zamkni vnitřní železné dveře, i ty dřevěné. Slíbil jsem mu, že to rozhodně udělám a poté, co jsem mu poděkoval, jsem rychle spěchal pryč, celý šťastný z toho, že se mi ty klíče podařilo získat. Venku na verandě na mě čekal Brian, i mé kreslící pomůcky a pozornosti svého dětského doprovodu jsem se zbavil tak, že jsem se vydal úzkou cestičkou mezi farou a kostelem, který stál jen kousek opodál, obklopený čtveřicí stařičkých tisů. Samotný kostel byl velice zajímavý a já si povšiml, že musel být postaven na zřícenině budovy, která tam stála předtím, což jsem usoudil z několika úlomků kamenných sloupových hlavic a oblouků, které nesly stopy velmi raných rytin a byly použity při stavbě současných zdí. Na některých místech se nacházely i vyryté kříže a jeden z nich mě obzvláště zaujal, jelikož byl vedle něj vyobrazen veliký meč. Když jsem si ho chtěl lépe prohlédnout, klopítnul jsem a při pohledu dolů spatřil úzké kamenné schodiště, celé zelené od mechu a plísně. Nepochybně šlo o vstup do krypty. I hned jsem začal po těch schodech sestupovat a dával jsem si přitom pozor, kam šlapu, jelikož schody byly vlhké a nesmírně kluzké. Brian mě doprovázel, naprosto nic by ho nepřinutilo k tomu, aby zůstal vzadu. Když jsem se nacházel u paty schodiště, jsem skoro neviděl na cestu a musel jsem si zapálit světlo, abych našel klíčovou dírku a vložil do ní správný klíč. Dřevěné dveře se dovnitř otvíraly poměrně snadno, ale nahromaděná plíseň a odpad na zemi prozrazovaly, že je již po dobu mnoha let nikdo nepoužil. Když jsem se jimi protlačil, což nebylo nic jednoduchého, protože se za nic na světě nechtěli otevřít víc než o nějakých 45 cm, nezapomněl jsem je zase zamknout, ač by mi mnohem víc vyhovovalo nechat je otevřené, jelikož být někde zamčený je vždycky nepříjemný pocit. Co kdyby najednou vyvstala potřeba dát se rychle na úprk? S jistými obtížemi se mi podařilo svíčku nezasnout a poté, co jsem se doškobrtal, nakonec nízké a samozřejmě neobyčejně vlhké chodby, jsem narazil na další dveře. Naparovala se u nich ropucha a zdálo se, že tam sedí již nejmíň 100 let. Když jsem k podlaze přiblížil ruku se svíčkou, chvíli se bez jediného mrknutí upřeně dívala do světla a potom se pomalu odebrala k prasklině ve zdi a přede dveřmi, po ní v suché bahně zůstala mělká jamka, která se tam postupně pod její vahou vytvořila. Povšiml jsem si, že tyto dveře jsou železné a mají dlouhou závoru, která byla nicméně rozbitá. Bez dalších prodlev jsem do zámku vsunul druhý klíč a když jsem jen stěžka otevřel, pocítil jsem na tváři závan studeného vzduchu z krypty. Krátce jsem zalitoval, že jsem tyto druhé dveře, hned jak jsem vykročil, dovnitř zase zamknul, ale považoval jsem to za svou povinnost. Klíč jsem nechal v zámku, zvedl svíčku a rozhlédl se kolem. Stál jsem v nízké, klenuté místnosti žebrovitým stropem, vytesaným do pevné skály. Nebylo jednoduché poznat, kde krypta končí, jelikož ať už jste posvítili jenkoliv, spatřili jste pouze oblouky a otvory, vytesané do kamene, které zřejmě kdysi sloužily jako rodinná hrobka. Zvláštnost krypty ve Wet Waste, které jsem si na podobných místech nepovšiml, bylo úhledné na skládání lebek a kostí do řad, sahajících na každé straně zhruba do výše 1 metru a 20 cm. Lebky byly v nízké klenuté chodbě, po mé levé straně symetricky navršeny, takřka až ke stropu, a po mé pravici byly stejným způsobem uspořádány i holení kosti. Ale ta freska! Marně jsem se po ní rozhlížel. Na vzdálnějším konci krypty jsem zahlédl velmi nízkou a mohutnou klenutou chodbu, jejíž vchod nezaplňovaly kosti. Prožil jsem jim tedy a ocitl se v druhé, menší místnosti. Svíčku jsem držel nad hlavou a to první, na co světlo dopadlo, byla ta freska a už na první pohled se zdála velmi výjimečná. Třesoucíma rukama jsem některé ze svých věcí odložil na primitivní kamennou polici, nacházející se těsně u ní. Dozajista se jednalo o obětní stolek
a začal si dílo blíže prohlížet. Jednalo se o retábl nad něčím, co kdysi v dobách, kdy byli kněží postaveni mimo zákon, sloužilo jako oltář. Freska pocházela z počátku 15. století a byla tak úžasně zachovalá, že jsem v omítce takřka dokázal postřehnout, jak umělec každý den postupoval ve své práci, kdy své dílo tvořil a pak je vyhlazoval zednickou lžící. Uchvatným způsobem zobrazovala na nebevzetí. Jen těžko mohu vylíčit své nadšení. Když jsem tam stál a díval se na ní a přemítal nad tím, jak tento vynikající výtvor anglické freskové tvorby představím světu. Když jsem se konečně vzpamatoval, otevřel jsem svou tašku s kreslícími potřebami, zapálil všechny svíčky, které jsem si sebou přinesl a pustil se do práce. Brian se procházel nedaleko ode mě a přestože jsem měl radost, že mi na tomto osamělém místě dělá společnost, chvílemi jsem litoval, že jsem ho nenechal čekat venku. Působil roztěkaně a dokonce ani pohled na tolik kostí na něj neměl žádný sklidňující účinek. Nakonec si ale, poté, co jsem ho několikrát napomenul, lehnul na kamennou podlahu, utišil se, ale zůstal ostražitý. Z vnějšího světa ke mně nedohléhaly žádné zvuky. Z věžních hodin, které, když jsem scházel po schodišti, tak hlasitě a zvučně byly, sem dolů nyní nedolehla ani ta nejtišejší ozvěna kovového srdce jejich zvonu. Bylo tu ticho jako v hrobě. A taky to hrob byl. Ty, kteří se vydají sem dolů, obklopí skutečné ticho. Tato slova jsem si neustále opakoval, nebo mi spíše sama od sebe probíjala hlavou. Obklopen skutečným tichem. Ze zasnění mě probudil nejasný zvuk. Seděl jsem v klidu a poslouchal. Do hrobek a podzemních prostor často zavítají netopíři. Zvuk pokračoval, nejasný, kradmý, docela nepříjemný. Nevím, jaké zvuky vydávají netopíři, jestli příjemné či nikoli. Najednou zaznělo cosi, co připomínalo pád nějakého předmětu, potom chvíle ticha a nakonec takřka nepostřehnutelné, ale jasné zacinkání, snad klíče. Poté, co jsem klíčem otočil, zanechal jsem jim i v zámku a nyní jsem svého rozhodnutí litoval. Vstal jsem, vzal jednu ze svíček a vrátil se zpět do větší krypty. A přestože věřím, že nejsem natolik zbabělý, abych se i hned rozrušil, když uslyším zvuk, který nemohu vysvětlit, za takovýchto okolností musím přiznat, že bych byl raději, kdyby se nic takového neozvalo. Když jsem přicházel k železným dveřím, uslyšel jsem jiný, jasný, a snad bych řekl i kvapný, zvuk. Zapůsobil na mě tak, že ten, kdo jej vydává, musí být ve velkém spěchu. Když jsem došel až ke dveřím a přidržel u zámku svíčku, abych mohl vytáhnout klíč, všiml jsem si, že ten druhý klíč, který byl k tomu prvnímu přivázán krátkou šňůrkou, se slabě chvěje. Byl bych mnohem raději, kdyby se ten klíč nechvěl, jelikož k tomu nic nezavdávalo příčinu, ale schoval jsem je oba do kapsy a otočil se, abych se vydal zpět k nedokončené práci. Když jsem se uklidnil, spatřil jsem na zemi, co způsobilo ten hlasitý zvuk, který jsem slyšel. Jednalo se o lebku, která se prostě jen uvolnila ze svého místa na vrcholu jedné z kostěných stěn a skutálel se mi skoro až k nohám. Tam nahoře, kde po ní nyní zůstal otvor, za ním se nacházela klenutá chodba, bylo místo, odkud se uvolnila. Sehnul jsem se, abych jí zvedl, ale pak mi došlo, že manipulací s hromadou bych mohl uvolnit ještě další lebky, a tak jsem ji tedy nechal ležet na místě a vrátil se k práci, do které jsem se ponořil natolik, že mě ze zaujetí vytrhly až svíčky, které začaly jedna po druhé dohořívat. A potom jsem se s lítostivým povzdechem, jelikož jsem nebyl hotov, otočil k odchodu. Chudák Brian, který si toto místo příliš neoblíbil, byl bez sebe radostí. Když jsem otevřel železné dveře, protlačil se kolem mě a o chvíli později jsem již slyšel, jak vyje, škrábe. Skoro se zdálo, že i doráží na ty dřevěné. Zamknul jsem železné dveře a pak pospíchal chodbou, jak rychle to jen šlo, a sotva jsem ty druhé dveře otevřel, Brian kolem mě prosvištěl jako vítr, rozběhl se nahoru po schodech a zmizel mi z dohledu. Když jsem se zastavil, abych vytáhl klíč, připadal jsem si docela osamoceně a opuštěně. Poté, co jsem znova vyšel do slunečního svitu, se všechno kolem mě ve vzduchu prostoupeném opojnou volností mírně chvělo.
Bylo již pozdě odpoledne a poté, co jsem došel zpátky na faru, abych vrátil klíče, přesvědčil jsem majitele hostince, aby mi dovolil přidat se k jejich rodinné večeři, která již čekala na stole v kuchyni. Obyvatelé Wet Waste byli prostí lidé s poměrně neostýchavými způsoby, které jsou na osamělých místech, obzvláště v jorkšírské přírodě, stále časté. Ani tak by mě ale nenapadlo, že v době poštovních schránek a laciných novin existuje místo, byť tak odlehlé, které není takřka ani v nejmenším, poznamenané znalostí okolního světa. Když jsem vzal na klín jedno ze sousedových dětí, roztomiloučkou holčičku s vlasy tak světle žlutými, jaké jsem ještě u nikoho neviděl, a začal jí kreslit obrázky ptactva a zvířat z jiných zemí, okamžitě mě obklopil dav dětí a dokonce i dospělých, zatímco ostatní vyšli ze dveří a pozorovali mě z dálky a volali po sobě jakýmsi neznámým křiklavým dialektem. O něm jsem se později dozvěděl, že se nazývá široká jorkšírština. Když jsem následující rána vyšel ze svého pokoje, všiml jsem si, že ve vesnici je něco v nepořádku. Jak jsem procházel kolem barového pultu, dolehl na mě bzukot hlasů a ve vedlejším domě jsem otevřeným oknem uslyšel, jak někdo hlasitě a úpěnlivě naříká. Ženě, která mi přinesla snídani, stékaly po obličeji slzy a když jsem se zeptal, co se děje, prozradila mi, že ta dívka, kterou jsem včerejšího dne choval na klíně, v noci zemřela. I mně bylo ze všeho toho smutku, který smrt tohoto maličkého stvoření vyvolala, teskno a srdcervní pláč nebohé matky mě připravil o veškerou chuť k jídlu. Proto jsem se tedy spěšně vydal opět do práce, po cestě se zastavil pro klíče a Brianově přítomnosti se vydal do krypty, kde jsem se zcela ponořil do měření a kreslení, takže jsem toho dne nevnímal vůbec žádné zvuky, ať už skutečné či domnělé. I Brian tentokrát působil docela spokojeným dojmem a v klidu spal vedle mě na kamenné podlaze. Pracoval jsem, jak dlouho jsem jen dokázal, a když jsem pak odložil své materiály, zamrzelo mě, že se mi nepodařilo úkol zcela dokončit, jak jsem původně doufal. Nezbývalo, než se sem zítra ještě na nějakou chvíli vrátit. Když jsem pozdě odpoledne vracel klíče, starý kněz se se mnou setkal u dveří a pozval mě, abych si s ním vypil šálek čaje. A daří se vám vaše práce? Vyzvídal, když jsme usedli v dlouhém nízkém pokoji, do kterého jsem byl uveden a v němž nejspíš trávil všechen svůj čas. Řekl jsem mu, že ano, a ukázal mu své nákresy. Vy jste dozajista viděl i originál, že ano, zeptal jsem se. Jednou odpověděl a upíral zraky na mé náčrtky. Očividně se mu o tom nechtělo příliš mluvit, a tak jsem zenil téma na otázku stáří kostela. Všechno je zde staré, odpověděl. Když jsem byl mlád a přes 40 lety přišel sem, jelikož jsem neměl žádné vlastní prostředky a pociťoval značnou potřebu se oženit, velmi mě tížilo, jak staré tady všechno je a že toto místo je tak ostřižené od světa, kam mě to občas žalostně táhlo, ale jednou jsem si zvolil svůj osud a proto mi nezbylo, než se s ním nějak vyrovnat. Můj synu, nežeň se v mládí z lásky, jenž má v tom období tolik síly a odvádí mysl od studia. A malé děti představují pro ambice tvrdou ránu. Nežeň se ani ve středních letech, když ženu vnímáš pouze jako ženu a její řeči pokládáš za únavné, aby ti pak manželka ke stáru je nepřitěžovala. Já měl na manželství své vlastní názory, a to takové, že dobře zvolená společnice se smyslem pro rodinu a klidnou a oddanou povahou může být pro odborníka značným přínosem. Ale jelikož mám v názorech na tuto věc již jasno, není pro mě podstatné probírat je s ostatními, a tak jsem opět změnil téma a zeptal se, zda jsou sousední vesnice rovněž tak staré, jako Wet Waste. Ano, všechno je tady staré, zopakoval. Dlážděná cesta vedoucí do Dyke Fence je stařičká cesta pro Soumary, pocházející až z dob Římanů. Vesnice Dyke Fence, která se nachází tady poblíž, je na asi 4 nebo 5 mil, je stejně tak stará a světem zapomenutá. Reformace ji nikdy nezasáhla. Zastavila se tady. A v Dyke Fence mají stále kněze a zvon a sklánějí se před svatými. Jedná se o zavržení hodné kacíře a tak to také každý den vykládám svým lidem a seznamuji je s pravými doktrínami.
Dokonce jsem slyšel, že ten samý kněz je natolik ďábelský, že na mě ve svých kázáních útočí za to, že před svými ovečkami zadržuji pravdu evangelií, ale pranici toho nevšímám, ani jeho pamfletu o pseudoklementistických spisech, ve kterém namyšleně polemizuje s tím, co jsem o slově Asafovu nad veškerou pochybnost prokázal. Ten stařík se o svém oblíbeném tématu značně rozhovořil a nějakou chvíli trvalo, než jsem mohl odejít. Doprovodil mě až ke dveřím a mně se podařilo uniknout jen proto, že si s ním chtěl promluvit jakýsi starý úředník. Následujícího rána jsem si k němu zašel pro klíče po třetí a naposledy. Rozhodl jsem se, že toho dne se vydám na cestu již brzy. Vesnička Wet Waste mě již unavovala a mé představivosti se zdálo, že na to místo dopadá jakási sklíčenost. Vzduch naplňoval pocit těžkosti, jako by se, protože ten den byl bezmračný a jasný, blížila bouřka. K mému velkému překvapení mi klíče toho rána nebyly zapůjčeni, když jsem o ně požádal. Nicméně jsem toto odmítnutí nechápal jako konečné. Mám takovou zásadu, že nikdy odmítnutí neberu jako konečné. A po krátkém prodlení jsem byl uveden do místnosti, kde jako obvykle sedával starý kněz. Dnes ale chodil po místnosti tam a zpátky. Můj synu, začal rázně. Vím, proč jsi přišel, ale nemá to smysl. Klíče ti už znova půjčit nemohl. Odpověděl jsem, že jsem naopak doufal, že mi je i hned předá. Vyloučeno, zopakoval. Udělal jsem chybu, velkou chybu. Už nikdy je nedám z ruky. Proč ne? Zaváhal a pak pomalu promluvil. Ten starý úředník, Abraham Kelly, minulé noci zemřel. Utichl a pak pokračoval. Před chvílí jsem přišel doktor, aby mě seznámil s jednou záležitostí, jež je pro něj záhadou. Nechci, aby o tom místní lidé věděli a seznámil s tím pouze mě, a totiž, že na starcově krku si povšiml celá jasných a u dítěte pak již méně zřetelných stop, jako by je někdo škrtil. Nikdo jiný kromě něj to nepostřehl a on nemá sebe menší tušení, jak to vysvětlit. Za to já ano, ale běda. Pouze jedním způsobem. Nedocházelo mi, co má tohle všechno společného s kryptou, ale abych staříkovi vyhověl, zeptal jsem se ho, o co se domnívá, že jde. To je dlouhý příběh a cizinci snad bude připadat jako poněkud bláznivý, ale já tě s ním seznámím, jsem si totiž jist, že jinak bys na mě nepřestal naléhat, abych ti klíče vydal. Ten první den jsem ti o kryptě prozradil, že byla víc než 30 let zavřená a nelhal jsem. Před 30 lety opustil tento svět jistý sir Roger Despair, pán sídla Wet Waste a Dyke Fence, poslední člen svého rodu, který nyní naštěstí již vymřel. Vedl zvrhlý život, Boha se nebál, na lidech mu pranic nezáleželo, neměl žádné slitování s nevinnými a zdálo se, že pán se rozhodl seslat na něj všelijaká muka dokonce i v tomto světě, jelikož jeho neřesti mu přinesly nejedno trápení, hlavně opilost, v níž se choval, jako by ho posedlo 7 ďáblů a stal se tak ostudou pro svou domácnost a byl trnem v oku pro všechny, jak urozené, tak prosté. A když se nakonec kalich jeho nepravosti naplnil až po okraj a on umíral, a já byl povolán k jeho smrtelné posteli, jelikož jsem slyšel, že se ho zmocnilo cosi strašlivého a zmítal jim záchvaty tak hrozivé, že u něj těch několik lidí, co mu dělalo společnost, nedokázalo vydržet. Ale když jsem ho spatřil, poznal jsem, že u něj není již místa pro kajícnost, jen dorážel na mě a mou pověrčivost a dokonce i ve smrti prohlašoval, že neexistuje žádný bůh ani andělé, že jsme všichni ztraceni, stejně jako on. Dalšího dne k večeru se ho zmocnily smrtelné bolesti a on blouznil ještě víc, tvrdil totiž, že ho škrtí ďábel. Na jeho stole ležel lovecký nůž a on se k němu z posledních sil doplazil a uchopil jej. Nikdo se mu neopovážil postavit. Poté učinil velikou přísahu, že pokud se dostane do plamenů pekelných, nechá na zemi jednu svou ruku, které se nedostane odpočinku, dokud nevysaje krev z jiné lidské bytosti a neuškrtí ji, stejně tak, jako byl uškrcen on sám. Na to si uřízl pravou ruku v zápěstí, nikdo si netroufl přiblížit se k němu, aby ho zastavil, krev se vsákla do podlahy
dokonce i do stropu spodní místnosti. Krátce na to zemřel. Zavolali mě v noci, seznámili si ho přísahou, já jim kladl na srdce, aby oni nikomu neříkali, vzal jsem mrtvou ruku, které se nikdo jiný nechtěl dotknout, a položili vedle něj do rakve, jelikož jsem si pomyslel, že by raději měl mít u sebe, kdyby se náhodou jednoho dne po mnoha strastech rozhodl vztáhnout ruce k Bohu. Ten příběh se nicméně rychle rozšířil a lidé dostali strach, a tak, když byl pohřben na místě svých předků a krypta byla již zcela zaplněná, nechal se mi zavřít, klíče si ponechal a nikoho jsem tam nenechal znovu vejít. Jednalo se totiž o člověka, jeho život byl plný zla a ďábel. Ten není nikdy poražen. Postupně se na ten příběh pomalu zapomínalo, jelikož během 30 let se z lidské mysli vytratí mnohé. A když si poprvé přišel a požádal mě o klíče, byl jsem zprvu odhodlán ti je nevydat. Ale i tak jsem měl za to, že se jedná o pouhou pověru, a když si mě i po druhé poprosil o to, co ti bylo prvé zamítnuto, rozhodl jsem se ti je zapůjčit, jelikož tě nepoháněla pouhá zvědavost, ale především touha rozvíjet své nadání, jím si obdařen. Stařík umlkl a i já zůstal potichu a přemítal o tom, jak by se mi mohlo podařit získat ty klíče i po třetí. Dozajista, pane, promluvil jsem nakonec. Někdo tak kultivovaný a navíc vzdělaný, jako vy, přece nedovolí, aby mu úsudek ovlivňovala nějaká babská pověra. Nevěřím tomu, odpověděl, a přesto je zvláštní, že od té doby, co se ta krypta otevřela, dva lidé zemřeli a to znamení bylo na starcově krku jasně viditelné a u malého dítěte patrné. Nebyla vysáta žádná krev, ale druhý stisk se zdá silnější než ten první. Možná po třetí pověry pronesl jsem rázně. Představují naprostou absenci víry v Boha. Sám jsem to jednou řekl. Nasadil jsem vysoký morální tón, který často na svědomité, pokorné lidi zabírá. Souhlasil a obvinil sám sebe, že jeho víra nedosahuje ani velikosti horčičného semínka, ale i když se mi podařilo dohnat ho až k takovému přiznání, musel jsem o klíče ještě lítě bojovat. Vyhověl mi nakonec, až když jsem mu vysvětlil, že ať už byla toho prvního dne vypuštěna jakákoliv síla, je nyní už stejně venku, takže pokud se tam vrátím, stejně to již nic nezmění. Byl jsem mladý, on starý, a jelikož jim to, co se přihodilo, velmi otřáslo, podal se mi a klíče vydal. Nemohu popřít, že toho dne jsem dolů ze schodů scházel s pocitem jakéhosi nejasného, těžko popsatelného odporu, který ještě narostl poté, co jsem za sebou zamkl oboje dveře. Tenkrát jsem si poprvé vzpomněl na tiché zvonění klíčů a jiné zvuky, které jsem prvního dne zaslechl, a také na to, jak jedna lebka spadla. Došel jsem k místu, kde stále ležela. Již jsem říkal, že ty stěny z lebek byly tak vysoké, že sahaly skoro až ke stropu nízkých klenutých chodeb, které vedly do vzdálenějších částí hrobky. Po vypadlé lebce zůstal malý otvor tak akorát, aby jí mohl prostrčit ruku. Poprvé jsem si všiml, že na stěně nad ním je vyrytý erb a jméno Despair, nyní již trochu nečitelné. Nepochybně se jednalo o hrobku rodu Despairů. Nedalo mi to, odebral jsem ještě několik dalších lebek a nakoukl dovnitř. Hrobka byla plná, nacházely se tam staré rakve, naskládané jedna na druhé, stejně jako zbytky rakví a rozházené kosti. Své současné rozhodnutí nechat se po smrti spálit přičítám velmi bolestnému dojmu, který ve mně ten pohled zanechal. Rakev, nacházející se blíže samotné chodby, byla neporušená, až na velikou prasklinu ve víku. Nemohl jsem světlo svíčky nasměřovat tak, aby dopadlo na mosazné štítky, ale ani tak jsem ani v nejmenším nepochyboval, že ta rakev patří proradnému, Siru Roucherovi. Vrátil jsem lebky na místo, včetně té, která se tehdy skutálela dolů, a svědomitě dokončil svou práci. Nepobyl jsem tam dohromady ani hodinu, ale i tak jsem byl rád, když jsem se dostal ven. Kdybych mohl Wedwaste opustit okamžitě, udělal bych to, jelikož se mě zmocnila zcela nemyslitelná touha dostat se z toho místa pryč. Ale zjistil jsem, že ve stanici, ze které jsem přišel, zastavuje pouze jeden vlak denně a mně se tam již toho dne nepodaří dorazit včas.
Tak mi tedy nezbylo, než přijmout nevyhnutelné a po celý zbytek odpoledne až pozdě do večera jsem se s Brianem potuloval po okolí, kreslil jsem si a pokuřoval. Den byl nepříjemně horký a dokonce i poté, co slunce zapadlo za zažehlé pláně, se ochladilo jen velice málo. Nezafoukal ani slabý vánek. Večer, když jsem byl z pocházení po uličkách unavený, odešel jsem do svého pokoje a poté, co jsem v duchu zhodnotil svou dokončenou studii té fresky, rozhodl jsem se najednou, že napíšu tu část přednášky, která se jí bude zabývat. Obvykle píšu stěží, ale toho večera slova přicházela s ohromující rychlostí a spolu s nimi pocit, že si musím pospíšit, že mi nezbývá již mnoho času. Psal jsem a psal, dokud nezasly svíčky a mě nezbylo, než se pokusit dokončit práci ve svitu měsíce. Musel jsem rukopis odložit a protože se mi zdálo, že na spaní je ještě brzy, jelikož věžní hodiny odbíjely teprve 10, posadil jsem se k otevřenému oknu a snažil se nadechnout čerstvého vzduchu. Byla neobvykle krásná noc a jak jsem se díval ven, moje nervové zrušení a roztěkanost mysli zvolna ustupovaly. Měsíc, plný kruh, jakoby, pokud je takové poetické přirovnání přípustné, plul po klidné obloze. Jeho paprsky jasně osvětlovaly každičký detail vesničky, jako za jasného dne a také přilehlý kostel a jeho stařičké tisy a dokonce i spálené pahorkatiny v dále byly slabě osvíceny. Pauzovací papír. Dlouho jsem tam tak seděl a opíral se o parapet. Horko bylo stále značné. Obvykle se nestává, že bych se snadno rozrušil a rychle posmutnil, ale jak jsem tam té noci seděl, v malé vesničce na Blatech, zmocnila se mě ohromná trudomyslnost. V myšlenkách jsem se vrátil do krypty a k nespočtu mrtvých, kteří tam odpočívali. Pohled na onen cíl, kam všechny lidské životy, síla a krása nezadržitelně směřují, mě tenkrát nijak neovlivnil, ovšem nyní mi připadalo, že vzduch kolem mě je naplněný smrtí. K čemu je, ptal jsem se sám sebe, dobrá všechna ta práce a námaha, proč rozemílám své srdce a mládí ve míně dlouhého a únavného snažení, když v hrobě nezměřitelná hloupost i nadání, lenost i píle znamenají úplně to samé. Leželo přede mnou tolik práce, až mě srdce zabolelo, když jsem na to pomyslel a nakonec, jako odměna za všechno to úsilí, přijde hrob. I kdybych uspěl a celý svůj život se nesl ve znamení dřiny, i kdybych uspěl, co by mi zbylo? Hrob. Možná o něco dříve, když mají ruce a oči stále ještě dost síly k práci, a nebo o trochu později, když přijdou o veškerou sílu i o zrak. Prostě dřív nebo později stejně přijde hrob. Neomluvím se za nesmírně morbidní tón těchto úvah, jelikož se domnívám, že je způsobily ty účinky měsíčního světla, jež jsem se snažil popsat. Měsíc ve svých různých fázích vždycky významným způsobem ovlivňoval to, co bych mohl označit jako podúrovňovou, konkrétně poetickou stránku mé osobnosti. Nakonec jsem se zvedl, ještě jednou pohlédl na měsíc, nechal okno otevřené, dal jsem se trochu dohromady a šel se lehnout. Okamžitě jsem usnul. Ale rozhodně jsem nespal příliš dlouho, jelikož mě probudil Brian. Vyl nízkým, zastřeným hlasem, tak, jak to občas ve spánku dělával, když měl čumák zabořený do podušky. Zavolal jsem na něj, aby se utišil, ale když neuposlechl, obrátil jsem se v posteli, abych nahmatal krabičku syrek nebo něco jiného, co bych po něm mohl hodit. Pokoj stále zaplňoval měsíční svit a když jsem se na svého psa podíval, viděl jsem, jak zvedl hlavu. Dozajista se probudil. Napomenul jsem ho a zrovna ve chvíli, kdy jsem usínal, začal vít tím nízkým divokým tónem, který mě velice rychle znovu probudil. Za chvíli se otřepal, vstal a začal se procházet po místnosti. Posadil jsem se v posteli a zavolal na něj, ale on na to vůbec nedbal. Najednou jsem ho ve svitu měsíce spatřil, jak se zastavil, vycenil zuby, skrčil se a očima pozoroval něco ve vzduchu. Vyděšeně jsem na něj zíral. Bláznil snad? Hrozivě vrčel a rozlobeně pohyboval hlavou, jako by sledoval pohyby nepřítele. A potom za zuřivého štěkotu z ničeho nic vyskočil ze země a rozbil se napříč pokojem ke mně, vrážel do nábytku, koulel očima a zuby naprázno chňapal do vzduchu,
jako by chtěl něco zadávit. Dozajista zešílel. Vyskočil jsem z postele, doběhl k němu a chytil ho za krk. Měsíc se schoval za mrak, ale i v temnotě jsem cítil, jak se pes obrátil ke mně, zvedl se a zuby mi začal svírat hrdlo. Škrtil mě. S veškerou silou, kterou jsem dokázal v této zoufalé situaci vyvinout, jsem ho stále svíral za krk a vlekl ho pokojem až k posteli, kde jsem se mu snažil rozbít hlavu o železné madlo postele. Byla to má jediná naděje. Cítil jsem, jak mi po krku stéká krev. Dusil jsem se. Po chvíli děsivého zápasu jsem mu udeřil hlavou o tyč a uslyšel, jak mu praskla lebka. Cítil jsem, jak se silně otřásl, zaúpěl a pak jsem omdlel. Když jsem přišel k sobě, ležel jsem na podlaze, obklopen lidmi z domu. Červenýma rukama jsem stále svíral Brianovo hrdlo. Někdo u mě přidržoval svíčku, jejíž plamen v průvanu z okna plápolal a třepotal se. Podíval jsem se na Briana. Byl dočista mrtvý. Krev z jeho rozbité hlavy mi pomalu stékala po rukou. Jeho ohromné čelisti svíraly něco, co jsem ve slabém světle nedokázal rozeznat. Trochu svíčku pootočili. Pro boha, zvolal jsem. Tam! Podívejte se! Podívejte! Přeskočilo mu. Prohlásil někdo a já znovu omdlel. Během 14 dní jsem pak churavěl a zůstal bezvědomý. Na tento ztracený čas dodnes pomýšlím s bolestivou lítostí. Když jsem se konečně probral, zjistil jsem, že se o mě svědomitě stará starý kněz a další obyvatelé domu. Často jsem slyšel, jak bývá svět obviňován z nelaskavosti, ale sám za sebe mohu prohlásit, že mě se dostalo laskavosti tolik, že nikdy nebudu mít čas jí splatit. Zvláště lidé na venkově jsou velice pozorní vůči nemocným cizincům. Nedokázal jsem se uklidnit, dokud jsem se nesetkal s doktorem, který se o mě staral. Ujistil mě, že ve sjednaný den budu rozhodně schopen uspořádat svou přednášku. Když ten nepříjemný strach ustoupil, pověděl jsem mu o tom, co jsem spatřil, než jsem podruhé omdlel. Bedlivě mi naslouchal a pak mě uklidňujícím tónem ujistil, že jsem měl vidiny, které dozajista způsobil šok z náhlého šílenství mého psa. Viděl jste toho psa poté, co zemřel? Zeptal jsem se. Odpověděl, že ano. Pes měl hubu zakrytou krví a pěnou, zuby pevně stisknuté, ale toto všechno způsobil silný záchvat vztekliny, ještě posílený smrtelným horkem. Tělo nechal i hned zakopat. Když jsme došli k našemu obydlí, můj společník umlkl a vyšli jsme po schodech nahoru. Tam rozsvítil svíčku a pomalu si odhrnul límec. Jak vidíš, ta znamení tady stále ještě mám, řekl. Ale nebojím se, že bych zemřel na vzteklinu. Dozvěděl jsem se, že tak podivné jizvy by zuby psa nezanechaly. Podíváš-li se blíž, uvidíš jasný otisk pěti prstů. A právě z toho důvodu nosím vysoké límečky. Mary Chemondleyová se narodila v anglickém hrabství Shropshire a první polovinu života strávila péčí o nemocnou matku. Nikdy se neprovdala. Přestože vedla víceméně tichý život v odloučení, její rodina i ona sama se seznámila s mnoha literáty té doby. Její strýc Reginald byl přítelem Marka Twaina, její neteř Stella Bensonová se rovněž stala spisovatelkou. Mary Chemondleyová napsala více než 12 románů, včetně známých detektivek Denversovy šperky, Sir Charles Danvers, Diana Thompsonová a Vězni. A také výběry povídek, například Nejnižší příčka, Láska jeho života a jiné povídky a tak dále. Její nejznámější práci představuje Červená polévka, satirický román, který se řadí mezi úspěšnější vyjádření hnutí nové ženy, jež probíhalo v Anglii v 80. a 90. letech 19. století. Hlavním cílem tohoto kulturního hnutí, které Bram Stoker ve svém Drákulovi bez okolků zesměšňuje, bylo prosadit více samostatnosti pro ženy. Povídka Vypuštěný byla poprvé vydána v dubnu roku 1890 v periodiku Temple Bar, londýnský časopis pro čtenáře ve městě i na venkově. V knižní podobě se objevila v americkém vydání sbírky Moll a Res, ale z britské verze téže knihy, vydané toho samého roku Johnem Mariem, byla vynechána.